A teď bych mezi nás pozvala do našeho středu Paula Rasora, toho, kvůli kterému jsme se tu dneska sešli, a také paní překladatelku a tlumočnici Lucii Rounovou, která pro váš větší komfort bude všechno překládat. I don't address any of those categories, and I think of myself as a theologian. Yes. Well, it can be. Certainly. I mean, a lot of liberal theologians, and I talk about several in the book, actually, all through since the beginning. Schleiermacher in Germany was probably the beginning. He talked about God a lot. He wrote books this thick. Well, in German, in English, they'd be this thick, about God. And today, even many liberal theologians talk about God, and they use God and they use Jesus or Christ in ways that are not traditional, but that's the reference point. Those questions are interesting to me, but it's just not something I've written about. I think, I should let you... Já sám se na tyto pojmy nezaměřuji, ale přesto se za teologa považuji. Ale hovořím o tom i ve své knize, že jsou teologové, například Němec Schleiermacher, který hodně pojednává o Bohu, a je celá řada dalších teologů, kteří se zabývají těmito tradičními pojmy. Yeah. And I think of theology as about, I think of religion as about meaning making in the world, right? Mythologies, big pictures. We have big pictures of the world that help us get our own orientation in life, right? All religious traditions give us that. Our own gives us that, although it's harder to find. Yeah? Já myslím, že náboženství představuje určité hledání smyslu světa, smyslu života, a všechna náboženství takový rámec poskytují. And I think of theology as analyzing, interpreting, recreating, rearticulating, criticizing those traditions that hold us. A teologii chápu jako analýzu, interpretaci, formulování, přeformulování i kritiku těchto tradicí, které nás obklopují. And if God is in the tradition, or if, I mean, not all theologians talk about every possible idea. Some think they do, but they don't. So there can be theology without God. And there are specifically atheist theologies. I know several. I mean, it sounds weird, but it's people taking a humanistic or non-theistic, we might say, worldview and analyzing them. How can they create meaning? What do they mean today? For me, that's theology. Teologie je představitelná bez Boha. Je to ta ateistická teologie, známých více, několik existují. Takže jedná se o hledání toho smyslu, jim se zabývá i teologie. Now my own work is not that systematic. I do address a lot of these ideas, but I never have thought of myself as someone like, I can make many names. Well, just Schleiermacher for a great example, who has everything worked out. I just have some ideas, which to me is a more liberal approach. I don't think liberals really can do what we used to call systematic theology, every doctrine and have it all fit in a nice picture. Moje vlastní práce jako teologa není tak systematická, na rozdíl od jiných teologů, mezi něž patří i zmiňovaný Schleiermacher, ten má vše zpracováno velice systematickým způsobem, a já myslím, že i můj způsob práce je takto vlastně liberálnější, odráží ten liberální přístup. I mean, we do think systematically in the sense of carefully, thoughtfully working with the ideas, but we don't pretend to answer every question. And for some of us, God is just no longer a relevant question. I guess that's the best way to answer that. My samozřejmě pracujeme systematicky, to znamená pečlivě, snažíme se věci utřídit,
ale není tam zpracováno úplně všechno. Zabýváme se tím, co považujeme za relevantní, a otázka Boha je něco, co již nepovažujeme za relevantní. Now I'll come to the personal part of your question. A teď ještě z osobního hlediska. Sort of. Tak trochu. For me, the question about God that's interesting is what is the value of continuing to use the word God in whatever language your theology is? Pro mě je otázka o Bohu zajímavá z následujícího hlediska. Slovo Bůh používá se nadále. I was raised with a God who was the old man who lives in the sky and who ran everything. Když jsem byl malý, byla převládající představa Boha jako takového moudrého starce, který zhora z nebe všechno řídí. And so there was this being who lived somewhere, I don't know where, up there. Věděli jsme, že je někde nahoře. Controlled my life, controlled your lives, controlled the world. A řídil můj život, váš život, ovládal celý svět. And somewhere along the way I rejected that idea. Potom někde na té své cestě jsem tuto myšlenku odvrhl. And then you have to ask, and I spent some years, so what does God mean if it doesn't mean that? And I say it, not he or she, because gender there's value in feminist theology of using gender as feminine, but I think any of those concepts are, for me, they're just no longer helpful. A tak se nabízí otázka, když ne toto, tak co vlastně? A já o Bohu hovořím ve středním rodě, neříkám ani on, jako dříve byl převládající způsob označování Boha, ani neužívám ona, zájmeno ženského rodu, tak jak užívají některé feministické směry, ale používám ono, zájmeno středního rodu. So there are liberal theologians who, even Christian liberal theologians, who say, well, okay, God doesn't mean the old man in the sky, so God must mean love. Unitarians say that sometimes. Or God means creativity, or progressive creativity, or something positive force of value in the world. I think those are great ideas. Liberální teologové, i křesťanští liberální teologové, tedy místo nahlížení na Boha jako na toho moudrého starce, který zhora všechno řídí, vidí v Bohu spíše lásku, tvořivost, progresivní tvořivost, v každém případě pozitivní sílu, která je nositelem hodnot. It's just for myself, I've never found one of those ideas that I wanted to claim as my permanent understanding of God, even though I like many of those ideas. So that's. Mně samotnému se tyto myšlenky líbily, i když sám jsem neměl za to, že poskytuji ucelenou odpověď na otázku. Well, creator, at least the way I was raised in the traditional understanding, the creator would be the same God or some sort of originating idea or originating force or originating person. If you say creator, that implies a being of some kind, yeah? I don't know if that's what you mean, but to me the word has that implication. Stvořitel, a navazuji na tu tradici, ve které jsem vyrostl, znamená Bůh či původce, určitá myšlenka, která je na počátku, souvisí to s bytím, nevím, zda na to nahlížíte podobně. Yeah, I mean, I guess I certainly believe in evolution. I'm trusting the scientists on things like the Big Bang. I have no particular insight myself into that, but I read a lot about it.
Já sám věřím v evoluci, velký třesk, osobně o něm mnoho nevím a věřím v to. But, so I think there is creation, we're here, and before us was something else, and there is evolution, and things have been evolving for billions of years and will evolve much past us. Myslím, že tady existuje něco jako stvoření a že před naším stvořením bylo něco jiného. Mezitím nastala evoluce, která pokračovala miliardy let a bude nadále pokračovat. Every religious tradition and every cultural tradition that goes very far back has creation stories. Ostatně každá náboženská i kulturní tradice nějak pojednává o stvoření. I don't know what to do with that other than to understand that a story like the Bible creation story creates wonderful moral and some problematic moral values that are part of the stories we tell about our own human origins. Co jiného, než pochopit tento biblický příběh jako příběh, který nám přináší určité morální hodnoty, možná i problematické morální hodnoty. But whether we want to treat them as fact, as history, to me is a very different thing. They have more meaning for me as grand, I want to say mythologies, but mythology in the positive sense. Not today mythology has come to be a negative idea, but grand stories about the way things are. Zda to máme chápat jako fakta, jako historii, to nevím, pro mě to spíše představuje mytologii v tom pozitivním smyslu. Dnes, když se hovoří o mytologii, tak to má negativní konotace. Now that's just me. And I'm perfectly okay with you or anyone else having a different understanding of the meaning of those stories and the meaning of the biblical creation story. That's fine by me. To je pouze můj názor a nemám nic proti tomu, že vy nebo někdo jiný ten biblický příběh o stvoření můžete chápat jinak.